Ahoj, a vítam vás u ďalšieho pokračovania ze série Honzikovej cesty, mapy Polipsy a obce Koníkovice, kde máme brzké jaro, kde sme skončili vlastne posledným streamem a nyní nás čeká osad veškeré pole. Bude to dvakrát pšenice, jednou hřebka a jednou kukuřice. Já už jsem si pronajal sázečku na kukuřici, takže zajedem pro ní do obchodu. Každopádně musel jsem k tomu koupit ještě paletu s osivem. Protože kukuřici jsem do teďka neměl, nebyl důvod. No, je to 25 tisíc, ale já si myslím, že na nějakou dobu nám to vydrží. Tím pádem proto beru 77, že si naložím na vidle tu paletu. Zapojím sázečku, kterou by to asi to neutáhnem, ale aspoň si ji tam dovezu, nemusím tam i na dvakrát. Pak přesednem do 162 a pojedeme to o set. Paletu si můžu nechat pak na vidli mezi tím. No a pak jenom šoupneme do garáže mezi ostatní palety. Já bych to pak viděl na osetí tou hřebkou, to velký pole. No a pšenici už si oseju potom mimo záznam případně, aby už jsme se taky někam posunuli letošní sezónou. Tak, já doufám, že to video je lepší, že se to snad neseká. Dejte mi zpětnou vazbu, já myslím, že už by to mělo být v pohodě. Když točím kolama, nevidím, kdyby na záznamu se něco sekalo. Takže by to mělo být v cajku. Trošičku dostáhnu vidle, ať to má stabilitu. Paráda. Trošičku mi to bude asi převažovat, ale jak zapojíme tu sázací mašinku, tak by to mělo být v pohodě. Já jenom nevím, jak teďka budu to muset dát druhou stranu, protože asi bych se tam těžko teďka motal. Nemá to nic, ani elektriku, ani kardan. Vypadá, že by to mělo fungovat. Já si to dám trošku dál, abych teďka viděl ten průjezd. No, to je široký jako blázen, to bych tam neprojel. Musíme to zadat okolo. Budeme se modlit, že nepojede, když tak to budeme muset strhnout sousedovi do pola. A jak na svíňu jde autobus. Jeď, prosím tě. Ty jo, tam další. Vaši, vy jste se domluvili, ne? Že uděláte tady spanilou jízdu po Koníkovicích, jenom abyste mě naštvali. Tak, rychle tady na polňačku a už budeme na místě. Kukuřice, se musím ještě jednou podívat, na který půjde pole. Ono, ta pšenice nebude mít asi až takovej výnos, ale ty dvě pole by nám měly stačit s tím, že doufám, že bude mít někdo brigádičku a že bych případně nějakou pšeničku z toho získal. Já se rychle si podívám, kam jsme říkali tu kukuřici, po bramborech. Takže je to na druhou stranu. Travička ještě neroste, ale to nevadí. Tak, tady to nějak prokličkujeme. Jinak jsem rád, že se vám to líbí. Celkově ty videa, protože když jsem se díval kam, tak ze zvědavosti na statistiky, tak je, mám 55% odběratelů, co sledují moje videa, což jiní, když poslouchám, opravdu mají kolem 20% odběratelů. Takže já si to velice vážím a jsem rád, že se vám to takhle líbí. Já to teda tady odpojím a zajedu si. Vynu si pro trak. Tenhle nechám tady u kraje. S tou paletou na doplňování případně. Jsem rád, že se vám to líbí. Že sledujete, radíte, komentujete. Těch negativních věcí snad ani nejsou komentáře, občas nějaký dislike, ale už taky jsem dlouho snad nezaznamenal. Takže jsem rád za to všechno. Každopádně je to nové novoroční video, to na 1. ledna. Takže vám přeju do nového roku vše nejlepší, hlavně zdraví, úspěchů třeba při natáčení, kdo natáčíte, osobních úspěchů a podobné věci. Doufám, že jste to oslavili, počítám s tím, že plno z vás se možná na tohle dívá o den později, že prospávalo sobotu.
Já počítám s tím, že budu v pohodě. Co to bylo? To má nějakou divnou kolizi, ne snad? No, tak to je zajímavé. Tak, já bych tam toho víc nedával. Hele, nejsou odborník, ale začneme to valit tady někde. Na tu vzdálenější stranu. Tak, doufám, že to bude set. Řádky jsou tam jako pšenice, takže já už jsem kukuřici dlouho nasadil. V 19. No vlastně, no, nedělali, když jsme dělali kukuřici, dělali jsme vůbec nějakou kukuřici? Dělali jsme v Hobbergmanu, že? Nebo tam jsme nedělali, dělali jsme kukuřici určitě. Ale ta struktura dobrá, dejme tomu. Hele, je to 6-metrová ruská mašina, už je zadrbaná Chevron, nebo jak se to čte, Chervono, nevím přesně. Takže ideální, ona za prvé je levná, takže na to půjčení mi to stálo pár korun. A za druhé, ona má velký rozsah, má 6 metrů. Proti jiným je tohle jako ideální mašina. Sice jsou možná i větší, nevím, ale tohle bych řekl, že je takový. Takový zlatý střed. Z toho, co tady můžete mít. Samozřejmě moderní stroje by měly lepší možnost, ale to do toho já nepůjdu. To víte. Tak. Doufám, že to se správně. Když tak mě opět opravte, jak jsme minule řešili vláčení. Jsem rád, že už to mám tak trochu jasno víc. Takže mě klidně opravte u setí. Já jsem si tam měl dát závažičko. Ten předek, ale to si myslím, že snad ne. Takže můžete se na to stěšit na sklizeň kukuřice. Samozřejmě nebude to na siláž, jo? Upozorňuju, bude to na zrno. Je to kvůli prasatům, který už nemají co žrát. Chudáci budou muset tím pádem jít na jatka, jakmile na to vydělám. Mám už 3 miliony, takže já se pak podívám, jestli tady budou nějaké brigádičky. Teď na prodej bohužel sám nic nemám. Takže jedině nějakou brigádou se k tomu budu moct dostat. A samozřejmě prodej chleba, másla. Takže máme ještě 3 dny jarní nebo další 2 dny, což je nějaký 340 tisíc. No a to už mi k tomu stačí udělat 3-4 brigády na třeba hnojení nebo na setí a máme vyděláno na koupě toho masokombinátu. Takže já se vrhnu pak na nějakou brigádu bokem, jak říkám, aby jsme to koupili co nejdřív. Úvěr si kvůli tomu brát nechci. Řekl jsem, že to budu hrát bez úvěru. Protože ty splátky za ten úvěr jsou tady dosti malé a pak je to, bych řekl, hodně jednoduchý, když si půjčíte milion a dáváte měsíčně tisícovku za úvěr. Pak ho samozřejmě musíte vrátit, ale když já ten milion si asi půjčil, tak bych to měl rychle zpátky díky tomu masokombinátu. Což teda aspoň si myslím, že tak bude. Neříkám, že to tak určitě bude. Super. Je to zasraný ta mašina teda, ta si okamžitě. To jsme prodali tam zpátky, takže špinění je tady nastaveno hodně rychle. Jo, tyva. Teďka dělám kraviny, pardon. Čumím všude dokola, prohlížím si, tak to vypadá. A jedu k sosedovi na pole pomalu. Musí světla. Aspoň trochu ono v tom stínu, že jo, ať to trošičku eliminujem. Tmu. Tak to objedu. Už to za chvilku budeme mít to poličko a vrhneme se na tu hřebku. Jak říkám, pšenice a to už pšenici už jsme viděli hodněkrát a na tom je to stejný. A než se motat na malých polích, tak radši udělejme jedno velké.
Jinak vlastně já zaseju a budu mít pro dnešní den jakoby hotovo. Víc tady není co dělat, protože my jsme všechno stihli v tom streamu. Zvláčeli jsme, vyrobili jsme krmivo, doplnili jsme drtičku na slámu pro kravičky. Máme poklizíno všecko, takže já jak zaseju, rovnou se pustím do přetáčení času, aby jsme mohli se vrhnout třeba na nějakou trávu, pokud už by nás to pustilo, nevím, jak rychle bude tráva dozrátá. Nevím, jestli se s tím může jezdit do oblouku. Já to asi dneska výjimečně vezmu pak kolem těch krajů, ale vy mi napište, jak se s tím teda dosývají ty kraje. Jestli se to má zvedat, nebo jestli s tím můžu i jezdit dokola relativně, jako zatáčet. Já si myslím, že jo, že tohle by nemělo mít asi zrovna tady u toho na nic vliv. Prasátek máme teda, by jsme nakrmili celou dědinu. Co nejvíce kraj, aby mi to pak vyšlo najednou. No a jednu stranu budeme mít hotovou. Doděláme tu druhou stranu, no a já si vysypu, pak vyložím osivo. Nejspíš, no to je jedno, já ho můžu vyložit vlastně u pole. Sázecí mašinu potom vrátím a rovnou se vrhneme na osívání zbytku. Ať ty náklady mám co nejmenší za to půjčení. Tak, tak bychom to měli. Přejdeme na druhou půlku, kterou máme už téměř taky hotovou. Ono se to nezdá, jde to velice rychle. Ono, jak je to sice ten terén, tak vidíte, že to někdy škrtne a už to tam selo, jo. A bacha na to, může se vám to stávat, třeba mi se stalo i u brambor, já jsem to zvedli, vypínejte si to. Pokud nechcete, aby se vám to zaselo někde jinde, ty mašiny sázecí i vypínejte. Jako, hlavně říkám u těch brambor, protože pak ty řádky můžete mít všude možně zasazeny, ani o tom nebudete vědět, jakmile někde škrtnete. A může se stát, že budete s tím přejíždět na jiné pole, sice to budete mít zvedli, ale nebudete mít mě vypli, no a budete mít někde zasazeny brambory. Nebo pojedete ještě navíc zemíčku, ani si toho nevšimnete a zbytečně to budete muset znovu překultivovat a podobně. Takže na to bacha. Mně už se to právě taky stalo, proto na to upozorňuji. Já myslím, že většina vás o tom ví, ale může se stát, že někdo si to třeba ani neuvědomí, pak se diví, že to tam má a neví proč, řekne si, že to měl zvedli. No, takže to jenom takhle. Vypadá to, že už se to konečně neseká, teď se dívám jako jenom tak baj očko, vidíte taky, že jedu jak jeli to ze šikma, protože to fakt sleduju, jestli to udělal ten update toho OBSka, s tím, že ještě jsem samozřejmě dělal veškerý defragmentace skandisky jedno s druhým. Trošku jsem promazal, když jsem tam měl místa hodně, takže to snad na to mě vliv nemělo, ale když už, tak už jsem si říkal, udělám pro to maximum. Ono taky mohlo být problém, třeba, když já to říkám vždycky, tady se točí strašně, jak mám ten Icarus. Icarus se aktualizuje snad každý den pomalu. No, teď už ne, ale první 14 dní se denně snad aktualizovala Icarus a nikdy nevíte, prostě on se to automaticky našlo. Já jsem to sice mohl vypnout, ale nedělal jsem to tu aktualizaci automatickou a mohlo se stát, že během hraní se mi to začalo aktualizovat a mohlo se to sekat, protože ne každý video se sekalo, ale myslím 3 nebo 4 videa jste psali zpětně za poslední týden nebo 14 dní. Se trošku posekávali. Já se to pak kontroloval, není to hrou, protože hra mi jede plynule, prostě bylo to někde v OBSku nebo ve Windowsu něco mohlo být, těžko říct, jo, ale už snad si myslím, že by to mělo být v pohodě, pokud ne, tak už nevím, co mám pro to udělat. Tak, tady to doděláme, tady kolem té břízy, tady jste mi radili vlastně, ať udělám tu cestu, že bych udělal tady prasátku,
Já to tady využiju jenom ráno s vodou, když jedu. No, zkrátka. Jinak to tady nepoužívám vůbec. A pak vlastně, když už přejíždím, tak jezdím zadem. I s krmením, ze vším. A dělat všude cesty mi přijde až takový, jako no, nevím. Jako jestli ta cesta tady měla až takový význam. Ať tady je trochu těch stromů. A já zkusím, snad na to nezapomenu, do příště prodat už konečně ten starý kombajn a ten buldozer, nebo co to tam je. On to asi není buldozer, to je pásák nějaký jenom. Ale jako relativně vypadá to jak na buldozer, tomu dáš přední radlicu a je to, že? Tak tady na tom poli a tam na tom zadním bude teda pšenice. No a na velkým bude řepka. Na tu se vrhneme hned za chvilku. Ono to malý pole, tady to, bych řekl, zabere skoro pomalu stejně času jako ty velký pole. Protože než se tady pootáčíte, doděláte takový ty zákouti různy, tak to zabírá víc času, jak když fouknu velký pole a dám tam ten pomad a jenom jedu tam zpátky a objedu to jedno dokola. Takže. Tak já to teda říkám, já teďka to vezmu takhle na drzo. Vezmu to bez zvedání dokola. Vy mi napište, jestli to je nebo není reálný. Jestli bych to měl do těch oblouků zvedat. Když tady si myslím, že by se asi nemělo snad nic ohnout nebo jako zničit na té sázecí mašině. Sice otec zemědělec, mohl by se teda jeho, ale to je stará škola, víte jak to je. Stará škola, co nové věci. I když je to specialista přes soju a kukuřici zrovna. Teď mi dávám školení, jestli jste viděli, Kotny dělal pokus na ty siláže 22, na to aditivum, který mu nefungovalo. Tak mi dává takový, jako, jak to má fungovat. A v té hře to vůbec, jako vůbec nefungovalo. 22, nevím, jestli už to opravili, je to možný. Já se k silážím ještě nedostal. Řešili jsme to vlastně v jednom dílu, to aditivum. Pak už se na to viděl i nějaký teda návod, který nefungoval, ale uvidíme. Uvidíme, teď tam něco snad popravili. Kukuřici máme hotovou, dá se říct. A můžeme se těšit na sklizeň. Já teda nemám kukuřičný adaptér, takže ten si budu muset pak půjčit, ten nebudu asi kupovat. Leda by to měl někdo tady na dědině, nějaký starý, což pochybuju. Protože jedního foršelita měl u nádraží, že? Tak jsme ho koupili i s jedným na slunečnici s adaptérem, takže pochybuju, že ještě někdo bude mít tady na kukuřicu. Tak, super. Já zkusím vyložit. Jo, vyloženo. Takže já s tím zajedu rychle do obchodu. Tam to vyhodíme. Teď to můžu vzat tudma, protože snad pojedu ve směru a nikdo nepojede. A zrovna zajedeme zapřáhnout secí mašinu a vytáhnout ven, protože já zase potřebuji se dostat do shopy kvůli paletě. Jo, tady má už projedu, bez problému nic nejede, takže tady je taková jistota. To ještě tady projet. Vrací se to tady v rohu, ale to asi víte, takže tam už to je taky omlácený ten roh, asi více odborníků tady jezdí jako hovátko, nejenom já, abyste teda neřekli. Já s tím odjedu, ať si zbytečně neprodám nebo nevrátím traktor, jak se znám. A pět. Zpět, ano. Takže to bychom měli vyřešeno a jdeme sázet hřet. K řepku, ne, hřetkev, do prčic.
Řetkev bude mít dělat zase na podzim. Tak, konečně se můžu taky zapnout do vnitřku. Za chvilku, aspoň si mi líp pojede. Má. Stromy jsem se chtěl podívat, jestli tam nevyrostly, ale to je ještě brzo. My jsme sázeli vlastně jakoby minulý den, minulý měsíc. Vidím, jak rychle poro... Jo, tady. Dobrý. Zapřáhneme naši mašinku. Ona je teďka otevřená, protože to furt vlastně načítá jakoby... Tady připnu. Nedívejte se. Jenom jsem to potřeba připnout. Tak, já s tím musím vyjet kousek dál a dám to asi, jakoby už rovnou se nachystám na výjezd. Tak, dobrá, dobrá. Super. Je opravená, je umytá, z minula ještě se to kontroloval, takže ta je úplně v cajku. Jednoduše teďka, jak udělám, mám tady dvě palety, nechám je přesypat z palet na paletu, já doufám, že to bere furt majs. Bere to majs, aby se to nestalo klasicky osivo, což by mě zklamalo. A můžu to udělat následovně. Přepitluju paletu na paletu. Jednoduchý způsob. Přepitlování. Naložím tu spodní, odvezu si ji do garáže a zrovna si tam naložím tu řepku. Nevím, jestli mám dost pšenice, když jsme u toho, no, to možná budu muset dokoupit. Vypadá, že ta paleta má samo sobě velký trigger, proto by to dělalo bordel. Vidíte, využili jsme možná 200 jednotek. Já, kdybych možná tu mašinu koupil, to možná příští rok, vidíme, kolik bude zakázek třeba na kukuřici, protože ta spotřeba je malá. Pokud bychom měli dobrý výnos v těch prasátech, tak bych hned koupil další pole, možná tady vedle toho baráku, kde bychom mohli udělat pak té kukuřice víc, i na siláž, ale to zatím jenom tak předběžně. Jsou to plány, ale víte, jak je to tady s plánováním. A já musím někde šoupnout paletu a asi dám sem, nebo tady dozadu bychom mohli dát. To je taková ta kukuřice, kterou teďka používat moc nebudem. A potřebuju se dostat hřebka. Kdo jsem se díval, hřebka by měla být tady přímo proti dveřím. Takže by se mi měla dobře vytahovat. To by měla být hřebka. Teda trefím paletu. Trošičku porovnáme. Tak, schválně zapneme kanola. Jo, mělo by to být. Co je a sakra, farming. A už to začíná. A už to začíná palety neposlušné. Nevím, co se stalo. Paleta nám jaksi začala stávkovat, nechtěla, možná jsem to měl nízko. Ale prostě to chování těch palet tady a balíku asi v životě Giants nevyřeší. Tak naplníme, napitlujeme to do mašiny. Já dám plnou, pak si to zase jenom přesypu. Nechám to tady, pak to zase přesypu a zavezu zpátky paletu. Tak, to nemáme, když je neníčíme hydrauliku. A jdeme set. Můžeme zavřít, teda kryt. Máme řepku, osivo.
Jedeme na to zadní pole. Tohle bude čistě na výnos, já to pak hned pohnojím v první fázi a hned potom v druhé. Doufám, že mi to nevyjezdí koleje, to bychom si pak ukázali hnojení. Ono totiž tady farming má jednu věc, kterou můžete s tím jako trošičku vydrbat. A to je, že to můžete pohnojit hned po zasetí a tím pádem stíháte veškeré fáze, aniž byste si to rozjezdili. Tady totiž myslím, že ve druhé fázi už se nedá ani s úzkýma kolama, což je problém. Uvidím, jak to stihnu. Hnoj budu jenom tady pole s řepkou. Jinak pole další nebudu hnojit, protože to mám na krmení. A další, co je louka, tak tu hnojíme močkou, že jo? A tak to všichni víte. Jenom pro ty, co se dívají poprvé, tak aby věděli, what's up, go. Je naše prázdná silážní jáma, kterou musíme naplnit. Ale budeme to dělat až v létě siláž. Prvně uděláme kompost, aby jsme měli prachy. Samozřejmě, ono, pokud bychom vydělali dost třeba teďka tím masem, tak už je to pak vesměs jedno, jestli kompost hned nebo posléze, ale je to takový prosich. Uvidíme, jak říkám, uvidíme, kolik si mi povede vydělat. A jdeme na to. To je tobě to. My si budeme zase řídit podle takového toho, ono to možná nejde na videu moc vidět, ale je tam takový prostě zvýrazněný pásek. Ono to je, jak kdyby to pole po metrech, takový rozpáskovaný. Vidíte, plevele se zbavujem. Tím, že osíváme, já se pak jenom podívám na to překrytí, ale mělo by to být, jo, takže by to mělo brát vlastně jakoby 2 metry, nebo řeknu 2 metry, ono to je víc, ono to je třeba 2,5 a 2,5. Samozřejmě ty rozměry tady moc bych řekl, že neodpovídají realitě, ale pokud bych chtěl teďka najet, abych měl co nejvyšší možnou prostě cestu, tak si spočítám. Jeden řádek vynechám, tady pojedu, tady vynechám, tady pojedu. A když najedu sem, tak by mi to mělo pak být na šířku secího stroje. Jo, prostě objeden si to spočítám. Tak to dělám, proto mi to většinou vychází. Usklizně je to většinou náhoda, ale tady se tak snažím řídit těma pásama. Dá se tak i u kultivace, u čehokoliv řídit právě tou strukturou pole. Ještě jenom tak vysvětlení, jak to dělám. Nejezdím s GPSkou, ale prostě řídím se. Další věc, co bych se dalo řídit, když si dám teďka mapu, už samozřejmě vás to ví, zná vás plno to ví, tak se dá jezdit teďka, jdu na 80 stupňů, protože jsem takhle kultivoval, ale když byste se dole vlevo podívali, mám tam 81 stupňů, tak kdybych tomu teďka přičítl 180, mám pocit přičíst, ne? Nebo odečíst, teďka se musím podívat, jak pojedem. Jo. Já vezmu tady ten pásek, právě ten metr od toho. A jedem. Jo. A je tam 260, takže 180 plus 80 je 260. Dá se podle taky toho jezdit, jedete pak stejnoměrně, takže si můžete zvolit jakýkoliv úhel a přičítáte nebo odečítáte 180 stupňů. Nejlepší jezdit na 90 a 270, nemáte se kde splíst. Jo, to je taková prostě rada pro ty, kdo nechcou jezdit s GPSkou, ale nechcou jezdit skřiva. Tady trošičku překrývám víc, ale to nevadí. Tak já už to můžu zase vypnout tu mapu. Můžeme vypnout rozhraní. Dáme si to chvilku zemíčku, protože u toho setí, jak říkám, dá se řídit podle těch pásů, tím pádem mě to tak vyhovuje, že můžu i takhle jezdit, sakra. Teďka jsem si najel. Jak jeli to, pardon. Skáčete jak koza, ale sejeme, to je důležité, to je důležité.
tohle půjde, pole půjde relativně rychle, to bude za 4 hodinky, 20 minut oseto. Uvidíme, možná si dáme zbytek timelapsem to setí tady k té řepky, ať to nemá hodinu to video. Chtěl bych to držet kolem těch 35-40 minut, ne, vždy se to povede, říkám třeba u sklizní. To může být i další, třeba i taky s timelapsem, ale aby to trošičku delší bylo. Samozřejmě pak můžou být výjimky, že to video z nějakého důvodu, aby něco dodělal. Hlavně teda u Workersu, tam zapomínám velice často vypnout nahrávání. Tak jak prostě řeknu, končíme a do toho mi tam naskočí 10 pruserů a já než se s tím zorientuju, tak je 15 minut řiti. A už to video má 55 minut. Ale to snad se mi stává u Workersu a na to už jste si zvykli. U těch farmingů a jiných videí se snažím to držet do nějaké rozumné doby. Což třeba nejde ani u Ikarusu, protože ten musíte tolik prostříhávat. A já bych si musel zaznamenávat časy délky nahrávání a to by se z toho asi zvencnul. Dobré. A ono se to nezdá, ještě pojedem dvakrát a máme půl pole, jo? Já to vezmu schválně teďka až tady dál, jenom abych si trošičku vyrovnal a ten rozdíl otáčení. Ono pak se nás zbytečně moc kroutím a přejíždím to. A když si to teďka vezmu tady dál, pak to vezmu zase zvenku a pak už zevnitř. Dorazíme to a bude to na pohodu. Tady si myslím, že by jsme něco vydělat mohli. Jde hlavně vydělávat teďka na ty chmelnice. Já bych chtěl co nejdřív už se věnovat i těm chmelnicím, začal otvořit to pivo a tyhle komodity. Tady třeba teďka seju řepku a pokud by mě vydělávali třeba ty prasátka nad tím masokombinátem, tak na rovinu tyhle ostry naše pole už bych využíval čistě na krmení, na prostě pěstování věcí ke krmení a podobně. A vydělával si pak třeba hlavně už výrobou piva, jo, prodejem toho masa a takových věcí. A tohle, aby pak nedošlo k tomu, že prasata nebudou mít co žrát. Takže takhle a kraviček, jak bude přibývat, tak samozřejmě příští sezónu už je nutno zase dvojtěžku, což přemýšlím, že kdyby vynášel, tak právě zde by se mohli dát i dvojtěžku. Jo, nebo tady dát pšenici, dát dvě pole dvojtěžky. Ono nechat to ležet ladem, říkám to pro mě, když máte tři pole a necháte jedno ležet v tuhle chvíli ladem, aby mělo větší výnos, je víc ztrátový, jak mít výnos 0,90 nebo 0,80. Se mi nevyplatí. Vyplatilo by se mi to u toho obřího pole, kde prostě, kdybych měl 4-5 polí a vím, že jednu sezónu bych nemusel už moc pěstovat, že mám předpěstováno třeba na to krmení a potřebuju mít pak výnos na něco, tak to se ti vyplatí, ale ne v tuhle chvíli, no, stejně to nestočím. Proto jenom vysvětluju, že nedávám tu rotaci. Že se to prostě mě v tuhle chvíli nevyplácí. Tak. Ja, a zbyl mi tam pěkně pásek zhruba na šířku mašiny. Ono to bude míň, protože tak jako vždycky překrývám 20-30 čísel na každou stranu, tak to bude i tam. Ale relativně to vychází. Jo. Já kdyby samozřejmě jezdil na těsno, tak už mám teďka o metr na každou stranu víc. Ale to můžete dělat zvenku, zevnitřku se toho hůř orientuje, ale pro mě ideální. Děláme si tady nějaký náhledáčky, to už znáte. Tak, to by bylo. Tady jediné, co vidíte, tak tady jsem vynechal dost. Tady to budu muset projet asi dvakrát, ten konec. A jedem s hnojem.
Jo, teďka už to můžu dovolit brát třeba víc natěsno tomu kraji Osetyho, ale jinak to vychází plus minus furt na ten řádek, jak jsem ukazoval. Ne, u každé mašiny to jde, jo, bacha. Musíte si třeba zjistit různé šířky a pak je třeba ideální, když řeknu blbě, mět stejnou šířku na hnojení a na jedno s druhým na seti, řeknu blbě, nebo aby to byl dvojnásobek. A kdybyste hráli třeba zničením plodin a měli tam vyježděny koleje, tak abyste to dali, tu kolej využili po každé. I když to ničení plodin je tady velice špatně udělaný, že není ta plodina, i když tam podle mě v reálu jdete hnojit, tak sice zničíte a strašně malé množství, jo, že to pak v tom výnosu snad ani nejde skoro poznat. Tady kdybych si zničil kousek pole, tak přijdu o obrovské množství výnosu. Což kdyby trošičku udělali tím, že prvním projetím bych si zničil 5% úrody, druhým projetím 20%, ale furt by to jako tam trošičku zůstávalo vidět, jakože ta kolej tam malinko vyjetá je, ale není prostě projetá, jakože ta plodina úplně zmizne. Jo, což je blbost podle mě, ale tak kdybyste přejeli po trávě někde a v reálu vám zmizla tráva, taky není pravda, že? Takže tolik asi k tomu ničení plodin. Zvednu to. Přemýšlím, že dodělám jednu stranu na hotovo. A pak tu druhou půlku. Já si myslím, že ale ať to není dlouhý, jak říkám, že bychom si tohle dali už timelapsem. Určitě vás ten jak bolí po novoročních přáních hlava. Někteří možná šli spát v tuhle dobu, kdy zrovna vychází video. Dívají se na to o 2 o 3 dny později, takže ať to není dlouhý, ať se na to i dodíváte. Tak si to dáme teda timelapse, díky za sledování, ještě jednou vám přeju do nového roku to nejlepší, co vás může potkat, hlavně zdraví, úspěchy a u dalšího pokračování tady z Honzíkové cesty se těším, ahoj.